Nová naděje přijela pomáhat do obce Trnávka v okrese Nový Jičín. Tam žije pětičlenná rodina, maminka Iveta a čtyři synové, Pavel, Vojtěch, Vítek a Honza. Honza se před 28 lety narodil předčasně s porodní vahou 1100 kg. Do života si přinesl dětskou mozkovou obrnu a další diagnózy. Přátelé, kamarádi, další nová naděje. Já nevím, jestli máme říct, že jsme blíž Ostravě, nebo jestli jsme blíž Příboru, a každopádně Ostravě, že jo, je to tak. Trnávka celkově. Je blíž Ostravě, celkově. Jo. Ale můžeme říct, že to je tak půl na půl. Na každý pát je tady klid, musím říct. A Ivetka v obležení svých synů. A podotýkám, další dva jsou schovaní, nebo tady nejsou, ne, nebo nejsou. Jako, nejsou. Zmizeli. No, ve škole a druhý v práci. No. Tak. Je tady Vítě, ale my budeme mluvit o Honzíkovi, o tom nejstarším. Tak, Honzíku, budeme tě pomlouvat. Jitko, já bych začal u toho zásadního, kolik je Honzíkovi, a pojďme k jeho diagnoze, protože to je asi to nejdůležitější úplně pro ten začátek toho povídání. Honzí, kolik ti je? Ne. 28. Šikula. Tak... Honzíkovi je 28, no a má dětskou mozkovou obrnu, kvadrus pasticidu. V 18 letech dostal i epilepsii, ale to byl jeden takový velký záchvat, kdy mi zůstal doma bez vědomí. No a vlastně to postižení má díky předčasnému narození. Narodil se v 31. týdnu, ale spíš podle váhy a podle té vyzrálosti vypadal na 28. týden a měl 1100 gramů. Miminko, no, a vlastně ten předčasný porod byl díky tomu, že jsem dostala nějaký zánět a ten vyvolal předčasný porod. Ale já jsem s Honzíkem, když jsem byla těhotná, tak jsem vlastně se všema klukama ležela v nemocnici 2,5 měsíce. Vždycky od 5. měsíce Vážně? Jsem proležela ty těhotenství. Vlastně od doby, kdy to miminko v bříšku nejvíc vyroste, tak jsem to proležela. Jídlo mi nosili, na záchod jsem si mohla jednou za den do sprchy. Takže jsi obdivuhodná, že jsi to zvládla čtyřikrát, teda, no, když to vezmu. No tak někdy to bylo. Honza byl plánovaný na 6 roků, jsem ho mít nemohla, jsme na něho čekali. Pavel byl neplánovaný, Vítě byl plánovaný, tam jsem musela i na operaci, i před Honzíkem jsem musela na 2 operace. No a Vojta byl taky takové nečekané miminko, no. Tak, takže je vybráno 4 kluci. Jo. Jen ti líto, že jeden z nich není holčička? No to mě v každém případě je líto. Ty jsi měl být holčička? No. Tak aspoň ty dlouhý vlasy. Když už nic, tak aspoň ty dlouhý vlasy. Ale ne. Vítě se svojí povahou měl být holka, no. Na druhé straně je fakt, že teď ti roste opora 3 chlapů. Aby pomáhali tobě jako mamince, ale taky s Honzíkem, protože nebudeme si nalhávat. Samozřejmě jeho postižení je i fyzicky náročný, což je otázka, která je asi na snadě. Jak to zvládáš? Teďka asi, když už jsou kluci větší, tak jako je to snažší, ale přece jenom kluci nebyli tak velcí, tak jak jsi to zvládala? Tak nějak, jako oni ti kluci pomáhali vždycky, jo. Protože jednak s dopravou, ale třeba ze začátku jsem neměla ten zvedák, jako tak ten zvedák, to je velká pomoc. To je pravda. No a prostě musela jsem to nějak zvládnout, no. Někdy horko, těžko. Nejnáročnější období bylo tak, když třeba Honzíkovi bylo 12-15 let a vlastně já jsem s ním od narození do těch 15 let 3x denně cvičila Vojtovu metodu. A pořád se jenom cvičilo a pořád dokola. Když se narodil Vítě, tak Honza měl 6 roků a pan neurolog, když viděl Vítka,
tak jelikož se mu tam nějaké ty reflexy neurologické nezdály a otáčel se na jednu stranu, tak mi říkal, že bych měla i s Víťou cvičit. Tak jsem cvičila dvakrát denně s Honzou, dvakrát denně s Víťou do jeho půl roku. Vyplatilo se. A Víťu jsem 3 roky kojila. To je neuvěřitelné. No, důležitý moment, který je, a já bych ho ani dál nerozvíjel, protože jsou kolem toho samozřejmě spíš smutné věci. Teď si s klukama sama. Svým způsobem je to komplikace, na druhé straně je to i ale větší klid. Mě by zajímalo, jak jste se všichni tak nějak teď už zesynchronizovali v rámci pomoci Honzovi. Je něco, co ti ubude nebo ubude vlastně z těch činností, že to zastanou kluci? Jde to vůbec, Vítě? Jako můžeš v něčem nahradit maminku? No tak jako tak tu péči jako o Honzu celodenní, tak to stejně jako dělá víceméně mamka. No, já teďka vlastně, když studuju v Brně, tak jsem doma, jako půlku z toho týdne doma jsem teda, ale jinak to, jinak. Jinak seš na škole prostě. No. Spíš Brně, tak se to řekne. Takže pořád sama samotinka, když to tak vezmu. No tak Víťa, když může, tak z Brna odjede a přijede ve středu, třeba i v 9, v 11 večer, aby ve čtvrtek, kdy Pavel jede autobusem do práce a Víťa veze se mnou Honzu do stacionáře. Já neřídím auto, takže veškerou tu dopravu, co se týče Honzy, dělají kluci. Víťa má teď 2 roky řidičák, tak i on. No. Šikula. No a pak je nejmladší Vojta, ten se má ještě fajn. Ten má ještě svoje dětství. Ten se má hodně fajn. Ten jako Benjamínek, jako je to pravda, že tak řidičák ještě nemá. Maximálně začas na nějakou motorku nebo něco takového, ale... To si myslím, že neláká. Neláká ho to, tak a ono je to dobře zase na druhé straně. Co je pro tebe, Ivetko, vlastně nejtěžší, nejnáročnější ve vztahu k Honzíkovi vůbec, k tomu, tak co všechno potřebuje? Když se třeba ten Honzík narodil, tak jako... Bylo to těžké, když oni mě řekli, vlastně maminko, je to chlapec, ale silně nevyzrálý a nejhorší na přežití první týden a pak další 3 týdny. Takže Honza bojoval o život. Jako oni mi nejdřív neřekli vůbec, že Honza má krvácení do mozku. Akorát doktoři řekli, že má drobné cysty v mozku, které vznikly tím, že měl pauzy v dýchání a že se to vstřebá, že to je lehký nález. No a vlastně oni mu nedali Honzíka na dýchací přístroj a nechali mu tam jenom podpůrné dýchání a tím on třeba, když se narodil, tak plakal, odnesli ho a řekli mi tady toto, zavřeli box za mnou a já jsem se mohla s tím vyrovnávat, jak jsem chtěla. Pan doktor, který byl mým gynekologem, když jsem ty 2 měsíce ležela v nemocnici, tak když mi dělal ultrazvuk, tak zjistil, že má Honzík tak 1400 gramů plus minus 300 gramů. No a že teda už ten porod nejde zastavit, tak mě převáželi z Ostravy Fifejt do Ostravy Zábřeha, kde byla to novorozenecké. No ale nicméně Honzík se tam narodil kvůli lepším vybaveným inkubátorům, ale oni ho stejně na ten dýchací přístroj nedali. No a tam právě ty první 3-4 dny měl to dýchání, mu vynechávalo. No a takže já jsem vlastně druhý den oni mě nechtěli za Honzou vůbec pustit. Bylo to vedle v budově a já jsem byla úplně psychicky, jak mě tam dávali léky na uklidnění. A říkala jsem si tak v duchu, že Ježíš, jako jestli on nepřežije, já ho ani živýho neuvidím snad. Tak jsem si to snad asi vybrečela, že jsem potom mě tam teda pustili. No a Honzík se narodil 14. listopadu, no a na Silvestra nám ho potom dali domů.
Ale s tím, že prostě jsem si člověk říkal, tak Honza přežil, budeme cvičit a bude to v pohodě. Půjdeme hlavou proti zdi, jak se říká. Budeme bojovat. No a potom velice zakrátko za náma začali jezdit ze střediska rané péče. Mm-hmm. Holky byly hrozně šikovné. No a potom ještě hodně jsme museli jednat kromě neurologie i na to oční. No a tak jsme cvičili. V půl roce Honzík se dostal do takového centra v Českém Těšině. A pan primář nám tam sdělil, že Honza měl krvácení do mozku, což jsme vůbec nevěděli. No a že ten nález je velice špatný a že nějaké prognózy nám vůbec nebude říkat, ale že je sám zvědavý, co Honza s tím svým mozečkem svede. Že mu odumřela 1/3 mozkových buněk. Na druhé straně, když vnímám Honzu teď, pozorný divák zjistí, jak po tobě opakuje, jak vlastně tě vnímá. A zase ví. Vy spolu vlastně dokážete normálně komunikovat, chápu to dobře? Jo, tak teďka on za toho, teďka jako se on teďka to zprojevují emoce, ale jako normálně, pokud teda musí si člověk zvyknout na to, že mu nejde tak dobře rozumět, rozumím. Ale jinak se jako komunikovat dá v pohodě. Hmm. No. Co třeba bráchu baví? Tak hlavně ta hudba, to by poslouchal pořád. Jasně, takže sluchátka na uši. No a tak on je radši, když to má normálně. Když to má nahlas, jenom no, tak jako normálně. Řádně nahlas, jo. Už, když jsme tady všichni ostatní, tak už tam to někdy jako už neleze krkem, když to je prostě pořád taková. No. Rozumím. Co se mu líbí jakože nejvíc? Tak rocková hudba. No. Rocková hudba, takže to je hlasitý ze vším všude. Arakajní. A Honza Toušimský. Tak to je super. Tak to máte fakt veselo teda v domě. Jo. A Doga. Jo. Co Honzu vlastně spíš nebaví zase? Je to třeba cvičení nebo baví ho cvičení, když s ním cvičíš? No právě jsem chtěla říct, že třeba když cvičil, tak mu bylo těch 12 let, tak nechtěl cvičit. On se mi jako vyslečený, že se cvičí jako ta Vojtova metoda, tak počural se, nechtěl cvičit, nešlo to, ty reflexy prostě z toho mozku nešly. Já na nervy, tak jsem kolikrát nechala toho cvičení, radši jsem šla ven vzít motiku a šla kopat. Jasně. Jako a uklidnit se, jo, relaxovat. Jo. Ono všechno. Ale co ho třeba nebaví, co tě nebaví, Honzi? Nebaví. Bráchové řeči ho nebaví. To je hezký, když to umí, tak asi nemyslel tebe, neboj. Je to na koho svést, takže myslel Pavla asi, který je druhej v pořadí. My jsme tady proto, že Nová naděje se snaží zprostředkovat příběhy vlastně mezi lidmi, kteří pomáhají a mezi těmi, kteří pomoc potřebují. Kluci, a ptám se teďka tebe, protože vy určitě i s Pavlem, i možná s malým Vojtou, já mu říkám teda malej, ale on už je to velký kluk, se kolikrát asi bavíte o tom, jaká bude budoucnost? Máte to nějak vymyšlený, aby na to mamka nebyla sama? Já se teďka ptám, protože všichni stárneme. Všichni stárneme a naše děti jsou toho důkazem, že stárnou. No jako nějak intenzivně si myslím, že se zrovna o tom nebavíme, ale jako občas jsou jako takové chvíle, kdy nad tím člověk jako přemýšlí, no. Ty to máš ve své hlavě nějak nastavený? Co bude? No tak jako někdy nad tím přemýšlím, ale jako že bych ohledně tohleto nějak jako řešil s ostatníma, spíš tak jako pro sebe. Možná, pro sebe, jasně. Takže tu pomoc mamce, bráchovi bereš automaticky vlastně. No. Tak jak to přichází a jak je potřeba, tak to je. Já jsem říkal, že ty si nebudeš říkat o peníze, protože ty si budu říkat zase já, ale peníze jsou jedna část. To je samozřejmě to důležitý, protože to osvobodí celou rodinu a pomůže to Honzíkovi. Na druhé straně, kdybys chtěla ty pro sebe jenom
splnění nějakého přání. Co by ti vlastně udělalo radost? Je to ten relax na zahradě, nebo je to výlet někam třeba na 3 dny? Dokážeš si to vůbec představit? Tak já bych si nejvíc přála, aby se trochu upravili tady ty naše vztahy v rodině. To bych hodně si přála. To tě trápí. A to mě trápí hodně. A přála bych si tak ještě fyzické síly, jako docela mám, ale co bych si tak přála, no spíš ve vztahu, co se týče Honzika, je pro mě taková noční můra to, až jednou mi ty právě síly dojdou. A nedej bože, že bych tady nebyla, jakože to se stane, tak co bude dál s tím Honzikem, no. To mě tak trápí asi nejvíc. Dávali jsme Honzu poprvé do Hrabině na odlehčovací službu. Já když jsem viděla to velké zařízení, 7-patrová budova, tak jsem z toho málem nespala. No ale po týdnu jsme přijeli a Honza spokojený. Ale to tam byl týden. Já si myslím, že se mu tam líbily určitě nějaký sestřičky. A tak to proto zase to, toho Honza a umí. Proto se mu to tam líbilo a líbit bude. Já jsem to vlastně směřoval, to povídání, i k tomu, že většinou v rodině pak funguje takové to nepsané pravidlo a nejde vůbec o to, a teď použiju slovo obětovat se, ale aby měl Honzík pocit, že vždycky má rodinu, ať se stane, co se stane. Aby věděl, že má sourozence, kteří ho třeba přijdou navštívit, nebo si ho vezmou na svátky. Honzíš, ale prosím tě, dobrý, Honzík. To jsem řekl nějaký slovo. Tak Honzovi, když třeba jsem obvolávala nějaké zařízení, kde bychom ho třeba dali jenom, když bych třeba musela do nemocnice. Jasně. Nebo takhle. A Honza, jak to poprvé uslyšel, tak jsem slyšela, ty se mě chceš zbavit. A no. On si právě hodně to své postižení uvědomuje. On není na tom tak duševně mentálně škodný. Špatně, no, jasně. No. Jakože ví, že vnímá ty věci tak, jak jsou. No teďka bude vnímat každopádně koncert. To je to nejdůležitější. Myslím, že se Honzik těší už na to, až odjedeme a zapne si zase monitor. Ne, a bude mít zase muziku. On se na vás těší. Ale jo, to já vůbec neberu, že ne. To takhle k tomu patří. A já jsem mu to řekla včera večer. Tak, a maminka ti pak bude číst, jak ti budou všichni psát na sociálních sítích. Počkej, takhle to všechno bude. Na každý pád za nás. Povídat by se dalo dlouho už jenom proto, že Honzíkovi je tolik, kolik mu je. Už to není žádný malý mimino, už je to velký chlap. 28 let života za sebou, to je úplně úžasný. No těžký je to každodenní krmení, oblíkání, tahání ho. Někdy ho vykoupu, nahážu na něho oblečení a říkám, Honzo, obleč si, já ti nebudu do 40 oblíkat. Ale stejně to pak je na tobě všechno. Takže za nás a za všechny dobrý lidi, kteří se na nás dívají, tak popřeju hlavně hodně štěstí. Zdraví, ať funguje alespoň tak, jak fungovat má. Pozdravuj bráchy, ty to zvládají všechno v Brně ve škole. Přátelé, teď už se dívám na vás, protože, jak už jsem říkal, nová naděje o pomoci, o zprostředkování té pomoci. Říkám to pravidelně, říkám to tradičně. Když budete tento příběh sdílet, i to je obrovská pomoc. Protože tak se to dostane mezi velký počet vašich přátel, známých a také k cizím lidem. No a pokud máte nezbyt nějakou tu korunu a budete chtít i Ivetce, potažmo Honzovi, pomoci, tak budete zlatí. Děkujeme za to. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je to s tebou, neměj strach. Tvá
ti další šanci může dát.